V Číně jste nehrál, ale když jste hrál, tak v Rusku, v samaře. Hmm. Teďka se hodně řeší téma hokejistů, který tam odcházejí hrát hmm. i jako faktuální aktuální situaci. Jak byste to řešil vy? třeba teďka, Kdybyste <laughs> se tam jsem, vlastně měl vrátit? Jsem rád, že nejsem z té kůži dneska. Hmm. No, že... Tak samozřejmě, já bych tam, já bych tam nešel. Hmm. Vím, že to vím že u 100% že by tam tato ta situace, tak bych do Ruska hrát nešel. Hmm. Jak se vám tam tenkrát hrálo, když to srovnáte třeba s tou německou ligou? Byly ty podmínky, třeba to zázemí toho klubu srovnatelné? Ne, tak to se s Německým se to nedá srovnat, a, ale, ale jako, ten první půl rok jsem se tam cítil dobře. Měli jsme dobrýho super trenéra, který byl měl moderní evropský jakoby, návyky, a takže s ním, to, s ním to, bylo skvělý. Pak samozřejmě zase začaly, jak kam jsem přišel, byly finanční problémy, takže tam taky <laughs> začaly problémy finanční. To bylo moc no, <laughs> A už začali, už to pak byli problém, odcházeli hráči a už to prostředí tam nebylo, nebylo takový vlastně, se, se ne, nedostávali peníze. Takže, takže ty, ty ruský hráči prostě přestávali trénovat, a, hmm. no, takže, hmm. takže, už, to, už to nebylo ono. No. Vy jste popisoval, že se tam hrál třeba v minus 20 stupních, když se asi letěl hmm. pravděpodobně na Sibiř hrát. No, no, jsme v Tomsku, vlastně hmm. tenkrát to bylo, tam bylo dva, minus 20, to bylo asi nejvíc, co jsem hrál v největší zimě, ale ne, bylo tam sluníčko, takže... Takže ale, se to dalo. Dalo, i těch dalo těch se to, no, 20. dalo se to, nějak mi to nevadilo, hrál se vlastně na umělý trávě, takže... Takže ty, ty, teplotní skoky tam byl velký, v létě zase plus, plus 40 třeba, takže, takže a ty dálky hlavně potom, no, to taky bylo zajímavý letět tam do Vladivostoku, skoro u Japonska, tak tam člověk přiletí, ten časový posun, teď, když, když, před zápasem, tak nevěděl, jestli je ráno nebo večer, takže jsem v noci nemohl spát, pak jsem mi chtěl spát v kabině při přípravě, když jsme měli jít na zápas, takže takže to byly zajímavé věci. No, ale je to zase, je to zase životní zkušenost.